Dobrý den, dámy a pánové, já bych chtěl jenom krátké oznámení, a to, že od minulého měsíce nejsem členem ANO, tudíž nadále budu vystupovat jako nezávislý nebo nezařazený. Děkuji, jenom jsem chtěl na začátek. Děkuji. Děkujeme za tuto zprávu. Následovalo stejné oznámení druhého člena zastupitelstva za hnutí ANO, Libora Bastla. Důvody zrušení oblastní organizace v Praze 7 vysvětlil odvolaný předseda Michal Hašek. No, předně bych chtěl říci, že už nějakou dobu naše vlastně teď už bývalá organizace oblastní ANO byla určitým kritikem dění jak situaci v ANO a zejména situaci v Praze v ANO. Samozřejmě to se odrazilo tím, že ty diskuze probíhaly na jednak krajských předsednictvech i mimo. No a výsledkem toho bylo, že naše organizace byla v září tohoto roku zrušena. Co to znamená zrušení naší organizace? Zrušení naší organizace znamená, že vlastně všichni členové, kteří byli zde na Praze 7 členy hnutí ANO, přestali být členy hnutí ANO a organizace jako taková přestala v Praze 7 existovat. Jenom krátce bych se zmínil o tom, že my jsme tu činnost vlastně pro hnutí ANO tady vykonávali tak, jak nejlépe jsme dokázali. Konec konců i v té silné politické konkurenci a v situaci, která tady na Praze 7 je, jsme dokázali se dostat do zastupitelstva. Myslím si, že práci opozičních zastupitelů jsme, když ještě za hnutí ANO, vykonávali velice dobře. Ke konkrétní proceduře vlastně zrušení organizace a zrušení našeho členství se cítíme být poškozeni jako bývalí členové, nejenom tedy politicky, ale samozřejmě i lidsky. K tomu bych chtěl též uvést, že trošku to v nás nechává hořkou příchuť, poněvadž, jak prohlásili někteří členové, kritici byli umlčeni a vy ostatní si dejte pozor na to, abyste kritizovali něco hnutí, ano, jinak dopadnete stejně. Ale samozřejmě o tom, jak to funguje či nefunguje hnutí, ano, si musí potom už udělat obrázek každý sám. Tak, co se týká mé osoby, tak já jsem zastupitelem na Praze 7, zároveň jsem předsedou finančního výboru, takže samozřejmě tyto funkce vykonávám i nadále. Co se týká další politické budoucnosti, ta situace v Praze je v současné době dosti nepřehledná, poněvadž víme, že máme nějakou koalici na magistrátu, hnutí ANO vlastně v opozici na magistrátu, nepodařilo se jaksi našim kolegům se dostat do koalice a co bude následovat, ještě teď v této chvíli nevím, nicméně samozřejmě již se ozvaly některé subjekty, které by chtěly v příští pražské politice, tedy v příštích pražských volbách, do té politiky zasáhnout. Ale říkám, nic konkrétního zatím ještě nemám.